Nazdar šepteťáci, chcete si nastavit chat pro svůj web a to hned a ještě k tomu zadarmo a přes Facebook, pak jste na správném místě. Už jsme tu měli jeden takový díl, kde jsme si nastavovali podrobného chatbota přes ManyChat, ale to nějakou dobu zabere. Pokud chcete šetřit čas a chcete to mít za 5 minut, sledujte dál Shopte TV. Dosažení jednoduchého chatu pro váš web je sice jednoduché, ale je potřeba dodržovat určitý postup. Provedu vás jednotlivými kroky. Aby to všechno fungovalo, musíte mít založenou Facebook stránku. Kdybyste s tím potřebovali poradit, napište do komentářů. Na naší stránce si klikneme na nastavení. Potom na platformu Messengeru. A zaskrolujeme trochu níže, až na sekci Plugin pro zákaznický chat, ve kterém si nastavíme náš chat. Uvítací okno, klikneme na další a zde si nastavíme češtinu, tak aby se nám zobrazoval chat v češtině a můžeme změnit úvodní vyskakovací hlášku. To může být třeba dobrý den, jak vám můžeme pomoci. Uložíme a můžeme se posunout na další krok. V dalším kroku můžeme nastavit vlastní barvy nebo je vypnout. Mezi vlastní barvy můžeme dát vlastní kód barvy a nebo vybereme z nabízených variant. Za mě osobně doporučuji vypnout vlastní barvy, protože uživatelé jsou zvyklí na klasické logo Messengeru. Jiná barva by je mohla zmást. Protože váš Facebook chat bude takový úryvek kódu, který si pak vložíte na web, tento úryvek kódu by si pak mohl kdokoliv vložit na jakýkoliv web a mohl by tam mít váš chat a to by nebylo bezpečné. A proto si musíte z facebookového nastavení povolit, na kterých doménách se může váš chat zobrazovat. V tomto kroku musíme propojit naši doménu s chatem, jinak by se chat nezobrazoval. Dáme uložit a úryvek kódu si skopírujeme pouhým klikem. Bylo to krátké a bylo to zábavné. Máte úryvek kódu, který si snadno vložíte na svoje webové stránky a voila, máte svůj chat. Nyní jsme si skopírovali úryvek kódu, který si vložíme na své webové stránky. Kód vložíme mezi značky body. Můžeme zkontrolovat, že page ID je ID naší stránky. ID vaší Facebook stránky objevíte kliknutím na informace a zaskrolováním až dolů. Čísla se shodují. Úvodní hlášku můžete přenastavit i přímo v kódu, takže se nemusíte vracet zpátky do sekce nastavení. Zkontrolujeme přidanou doménu, takže se chat už musí zobrazit. Obnovíme stránku. A vyskakovací chat je na světě. Jako testovacího zákazníka si můžete vyzkoušet i sami sebe. Gratuluji vám, právě jste si zvládli přidat svůj vlastní chat. Rychle a zdarma. Do vašeho chatu můžete vložit uvítací zprávu, ale můžete být kreativnější. Pro jednu úklidovou firmu jsem třeba vymyslel. Špíny se nebojíme a rádi pro vás uklidíme. Napište zprávu a i hned se domluvíme. Chat funguje pouze v případě, že na druhé straně je nějaký operátor, který se svým zákazníkům věnuje. Proto zvažte na instalování Facebook Messengeru do vašeho telefonu, nastavte si notifikace a živě komunikujte se svými zákazníky. To by bylo pro dnešek vše, pokud se vám díl líbil, dejte like. Vidíte, že chatbot může být i jednoduchý, takový malý chat s úvodní hláškou. Vše jde zařídit i jednoduše, pokud se vám tento díl líbil, tak ho sdílejte se svými přáteli a nezapomeňte, že na ShopTetu poskládáte e-shop raz2 www.shopte.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj!